Tak, přátelé, právě jsme spojení tady s hipsterem, to znamená, že jsme ready pro to, aby jsme mohli pokračovat v této kampani. Já vím, že v minulý epizodě jsme říkali s Ondrou, že to uděláme na jeden zátah, jenže jsme teďka v zápětí zjistili, že on playtime té hry je zhruba jako čistý kampaně, je zhruba 16 hodin a to bez našeho komentáře, takže s naším komentářem to odhadujeme na nějaký 20 hodin, no, takže uvidíme, kolik to bude epizod. Každopádně my se nenecháme odradit a jdeme na to, protože já tuhle tu hru budu točit vlastně dvakrát de facto. Jednou tady, co se týče gameplaye a druhý, co se týče příběhu, takže já si to docela užiju. Tak jo, jdeme na to. My jsme říkali, že máme teďka dvě questové linie a že to pojedeme postupně tak, jak to máme tady na té tabuli. Takže jdeme teďka nejdřív tady nahoru do toho paláce. Mám, ty jsi udělal kotrmelec? A to jak se ti podařilo? Dám to kolečko, on občas udělá kotrmelec. Občas jenom skočí. Ochu, já už jenom to, že prostě konečně se dostanu dál, než je první akt, ty vole, pro mě úspěch. Hovoř. Mother, we want to hear of this, but she's away at Cor Velar. Seek your blessing there. Kočkej, označím si to. To je ten quest, ten je tady nahoře. To je docela čtyřička. Ty tam máš port nebo ne? Ne, nemám. Dobrý, takže tam se musíme prosekat, veď tam jsme ještě nebyli. Nebo byli. Máme cestou portál, hele, já bych si tady udělal potom portál, tak jak jsem to, tam jak jsem to označil. Tam se trošku prosekáme. Tak jsme tady kouzelným střihem zde. To má, vy máte takový luxus, že vy to vidíte prostě v jedné vteřině a my jsme to tady museli spolu si tak prožít všechno. Já se ještě podívám, člověče. Mám u sebe nějaký věci, to jsem předtím neřešil. Tady je někde kovář, ne? A vidím tady na mapě tu kovadlinu. Tady. Jo, tady až. Tak, co tady neprodává? Mám ty miliony. Někdo tady něco prodává, jaký nábrdy, ne? Dobroš, takže my jsme tady, jsme si ukrátili cestu díky tomu, že vlastně tady máme portál. A jdeme teda hore, no. To už bychom měli doběhnout v klidu. Jinak musím říct, Ondro, tyhle ten druid mě zatím docela jako fakt chytnul, tyjo. No, je to zábavné. To bylo tyko vtipný, jak se ptě tam ustřelil. To jo, no. Tyhle, no. Tak se roste. Tam byla nějaká megastopa, ty vole. A je, tady ten zase. Open the gates. To bude ten quest, jak budeme chodit po těch těch, viď? No. To byl takový velmi zábavný. No, tak si to představ pak s tím Velbloudem. Na té poušti, to bude ještě horší. Brothers, sisters, I hope you find peace in these flames. Vigo, what are you doing here? So you lived. I came clean to Prava about
taking that woman's bribe. It's looking bad. My ass is on the line. Might not have a job when she's done with me. Hey, you're here for her, right? Let's go together. Maybe she'll go easy on me if you're there. Just so we can sell them now. A jak říkám, jo, já to budu opakovat podle mě asi každý díl, jo, aby vám tady ta informace neunikla. Ale pokud vás zajímá opravdu nějak ten lore do hloubky, tak proto budu točit ještě zvlášť sérii, kde opravdu si budeme překládat a bavit se o všech rozhovorech, které tady proběhnou. Teď nám jde hlavně o to prostě posekat se do endgameu. Vigo here tells me you were braver than he. First, you will be made worthy of a blessing. A holy war. Tak. May as well make myself useful. Come by the ruins, south of here. Mám jít za ním nebo? Jo, už to vím. Už jsem na chvíli zalkve. Kou. Jo, to je ono, veď, teďka. Yes, ještě nějaký balkónek. I must wait a moment. On tady má koně, já už ti nemám, ale protože já jsem to ještě nedohrál. Takže on tady zase machruje, víš co? Nemachruju. Já se na něm snažím nechodit, teda nejezdit. Ty chodíš na koni? I must wait a moment. Proč si nemůžu poměnit nějakého tigra? Jak se tady běžet? Akorát já ti nevím. Neběhali jsme tady v poušti? Tady ne. Ve sněhu, už to poteš. Bylo to ve sněhu? No, ve sněhu. Já právě jsem myslel, jak jsme tam chodili s tím to kolečko, jak jsme tam zvedali tu věc, tak jsem myslel, že to bylo v poušti. No to už se zase pleteš. Moc nepí ty čaje, víš, z těch omamných lístků. I'm not ready yet. To byl normální houbový čaj? Zbludáš kde? Aha. Tyvo, ten medvěd je brutální, kámo. I'm not ready yet. No. No a my vezmeme teď tu destičku právě, ne? Tady tu kravinu a teď musíme nosit do těch míst. A cestou nás budou to... Ty si to možná pleteš s tou pouští kvůli tomu, že... Že vlastně to je jako takový oranžový. Not ready yet. Nevím, no. No, už je. Jo, jinak Ondru napadlo těsně po natáčení první epizody, že jsme si mohli dát Nick, Buck Spencer a Terence Hill. Tak to už pohodě. To je to velké výděbnu. Já mě už neubírám se z toho. On jak byl možná jednou nohou v tom štítu, tak už to bralo jako že je v tom štítu, víš co? Tak jsme si to přečetli. Jdeme dál. Jak ten Lukáš tady není takový jako podle tvých představ, jak by se chtěl mít, vejď? Ne, není.
Mně se Lukáš hrozně líbí právě v tom Diablo 3, tam je to dobrý. A ještě v Bat of Exile, tam je taky ústej. Jo, tam taky no. Tak zase dám. Pustíme si zabulí. Zajímavé, no. A zase můžeme to. všechno víme. Prostě jsme si to všechno zdokumentovali. Just wait a moment. Jinak ten spirit si neregeneruje sám od sebe, jenom tím bojováním, viď? Jo. Ty máš jenom bojování. Not ready yet. I do not have enough spirit. A pak ještě zkusím otestovat nějaký jiný ty základní dovednosti. Ještě jenom tady tu vlnu na dálku. Co on tam ještě vlastně má? No, tam to všechno je na blízko. Máš to medvědí sekinku, to vlčí, pak tam má takový, že je mlátí tím palcátem, nebo co to mám. No, že když používám tady ten medvědí dub, nebo co to je, tak to medvědí plásnutí by možná bylo lepší, ne? No, tam to je, jde o to, že to je na blízko a bere to, teď nevím, jestli to bere plošně, nebo ne. Ale tady to, že prolítává těma mobkama. Já se zde pak udělám podle sebe. A tak víš co, tohle je zatím jako, že... Ale jako ten medvěd vypadá fakt dobře, tyhle. Tak jeden z těch nepříjemnějších questů máme za sebou. To paráda. V tom prvním aktu. No jasně. Budou horší. Že bychom šli asi do nějakých útrop. Jo, teď jdeme vlastně za tím Tyrelem, jak mu se jmenuje. Inariusem. Kneel before him and remember you are small. Tak můžete vidět jeho sochu. Budeme mít audienci u pana Inariuse nebo u archanděla Inariuse. Tady ta ukázka se mi strašně líbí. Tyhle ty ukázky ty nebudu odklikávat, tyhle ty hezký, ty ani náhodou. To je fakt úžasný. The Black Lake, and
that cannot be done without your blessing. If I've learned anything during my time here, it is that what we're looking for and what we need are rarely the same thing. I once thought I could find an end to this war, but there has been no resolution, only more pain. Everything I've done has pulled me further from home, from the place I need to be. This world we made was born from the impossible, and yet, like its creators, it rots from the inside. Lilith has entered the ancient city. With your blessing, I can pursue her. Your kind are weak, and this world has been wasted on the crusades of the unworthy. I can stop her. This audience is concluded. Jak ty andělé prostě mluví s tímhle dva pohrdavě, ne? Prostě, ty jo. Že jsme se nic moc nerozvěděli. Zjistili jsme, že Inervius má nás nás má odsa u prdele. Teďka je dost zásadní, aby se Inervius nepotkal z Lilith. Protože se nemají úplně v lásce teďka. Žij. Ty mi něco to jíš, Ondrež? Vůbec ne. Tak, kde mi dáme? Tam možná bychom to vzali přes ten portál, ne? To neobcházíme. Co? No tak jako můžem. Tak to máme jakoby rovně. Dobrý těň. Z toho portálu bude tak z prdele, ty vole. Pořádně krvavý. Na medvěd. Tak musíš na něj taky zahlat medvěda. Tak já se jenom podívám. Jednu. No, povídej. No, já jsem chtěl říct, jednou ať se netrápí. Já bych si nechtěl vyzkoušet tady ten mele útok. To by se zajímá. A ten Earth Spike, to je jakoby nějaký jako ze země útok, jo, nebo? Jo. Jej, já jsem to celý to, no to je jedno. Jenom takhle. Pak tohle, a tohle, a tohle, a tohle. Potom to naflákám tady do toho. Tady jsem měl tohle z toho. Byl takový medvědo drtič. Knock the home. Dobrý. Dáš? Kámo, tak pojďte, vole, se vidě, vole. Ale to se mi líbí, kámo, jdem. Jsem tvůj mazlíček. A je dobrý, že dokud švihám, tak se chci v formě, ne? Jo, kámo. Tak to povolil na bok. Aha. Dobře, jste si to vrátili. Nahoru dobrý je. Já teďka expíme, takže teď jde o hovno, vole, takže můžu takhle experimentovat, nebo případně se nějak blbnout. Jo, ale my jsme si neudělali lektvary. Jako na zvětšinu. Hmm. Jo, to já jsem si udělal, ale neudělali jsme si žádný ty.
lahvičky, ono to přidává 5% expu ještě. Tak jo, no tak ty vole. Tak ty si žádnou neuděláš, jo? Protože ty už máš 20%. I cannot do that. No co tak budu mít 25? Blessed are those who bask in the light. Let our faith be our arm against the encroaching darkness. Zavři držku, ať s tebou můžu mluvit. Ah, you've returned. Come, let us speak inside. Drž hlbo. Kámo. Not while I'm in town. Hej, my jsme fakt jak Bud Spencer a Terence Hill, ty vole. Úplně. Yet you stand before. Proč mám jelní rohy, když je ze mě medvěd? Medvěd s rohama. Tak a kam teďka směřují naše kroky? Teď musíme tam dolů na ten spodní quest. Takže tam se portneme. Jo, jasný, jo. On tu kuši. Najpery ze ksině. Je to nějaká oblast zase. Jo, my jdem tamhle nahoru až. Ne, že bych to věděl. Že bys to věděl, ale víš to. Ten aspekt. Tak to bude přílet potom. Já jsem se zase neudělal ty lékárny, ty vole, já se z toho posadu. Jdem. Mně se líbí, jak to mávám těma rukama, ty vole. Tak, teď si můžu dát ten skill. Jsem dostal levely. Já se tam hnedka dám. Použiju teda ty kořeny. A zjistíme teda, co to dělá. Jo, on je to všichni chytné, jako jo. A ještě jim pak dá otravu. Takže to je otravný skill. Jo, přesně tak. A má teda kurevský dlouhý cooldown. No ale on jinak okolo tebe furt rotuje a hituje občas taky. Teda měl by. Vole, dobrý věc se to vybavilo. Dobrý, tak tady hledáme teďka. Hledáme tu správnou cestu. Hledáme, kdo to zabíjí, kámo. Srte mě. Že ho to zabíjí. Per rychle ne. Jo jo. Pištělo. Srte mě. Jsem se nějakého fíra, ty jo. Jo. Tak jsem skočil z jednoho toho kolečka do druhého. Jak jsi dočoval, co? Až bude kolem nás fakt jako strašně moc, jo, tak tyhle tam ten plošňák to jako vyřeší, ty vole.
třeba tady ty lidky. Nevůbec to měl žádný efekt. Velice divné. Dostal jsem topánky, prestiže. Jaká sekera, ukáž? Dobrá to. I'm not ready yet. Jo, tak kde je? Jo, teď ty hledáníčky, tyjo. A tady tím, že je to online, tak tady nejsou náhodně generovaný mapy, ne? Jenom některý. No jasný, instance tak ty chápu, protože ty jsou jako uzavřený pro tebe jenom. No. Takže tam bych to chápal, tu generičnost. Já mám pocit, že tahle se taky mění. Tady je kamaráda. I'm not ready yet. You're stuck in an illusion created by the rock. Už se vzpomínám. Jasný. Relax. Relax, já tady relaxu, já nevím jak ty vole, já jsem totiž medvěd. Ne, není vidět jeho jméno vlastně. A ty víš, že to je? Aha. A kdo? To budeš to vyspoilerovat. Jo, to ti nechám jako překvapení. A bude mi to hodně šokovat? Jo? Nevím, možná jo. On nám hlavně bude pak pomáhat, aby jsme zabili Lilith. A dostali se pak i vodní. Bude Diablo, ne? Já to ne. No a... tady ty dveře. Na konci... Nevím, jak ono to bylo přesně. Ale on řekne jako, že momentálně nejsme... Že jsme stále jako nepřátelé nějak a tak. A že přijde jeden den, kdy se jako otočí proti nám. Aha. No jako těším se, až budu natáčet tu ságu toho lóru. A já právě jsem potom, když jsem zjistil, kdo to je, tak jsem si nebyl jistý, jestli tady už na začátku je vidět jeho jméno. A není. Budeš mě zdrát, ty svině. Tak mi stala pacáka.
Staneš do páka a si sedneš na páka. I must wait a moment. Tohle verbež. Jo, zase to víš, jo, hledačka. Večer. Čau, vole. Tak, jsme našli manuál k těm dveřím. Je vtipný, jak jdem prostě po té určitý knížce už. Jasně. Tak to otevři a drbu. Dobrý, máme jít zpátky, ok, dělej, ale otevři to ale. Dělej. Let's keep on. Ty vole. Hej, ta. Jo, dobrý. Ona se tam zastaví a pak na nás volá, počkejte na mě. No, jasně. A pak, když bude napřed, tak zase bude říkat, kdy se couráme. Tak, teďka to je takzvaná hledačka. Hledačka, čili honíčka. Kde musíme zjistit zase, kde je potřebná sekvence. Ondra dělá machra, že má 13. level, víš co? Ty vole, kámo, něco mi spadlo za týho. Ty vole, to není pro mě. Jakohle. Já to vidím. Nájem si to. Není to pro tebe. Toto je jednoruční máč. Dobře, tak budu mít dva jednoručky. To jsou strašný zvuky, někdy. I'm not ready yet. I'm not ready yet. Jo, nechceš, aby to na tebe nalítil takovýhle grizzly, ty. Já jsem viděl ty tady město, to bylo na Instagramu nebo někde. To je borec takový. Slyšel nějaký šram od venku ze stanu, spal někde v lese. Ty jsi taky jo, viděl jsem. A on vylez z toho stanu, kam má tam grizzly jak hovado, ty vole. Chceš, ne? A je, hele. Dobrý den. Jo. Splet jsem si tlačítko a skočil jsem k ní přímo. Jak jsi si všiml, že ti medvědem všechno agru na sebe? No teď jo. Ještě tam.
vůle. I'm not ready yet. No, to je nejlepší zničit. Dávat. Já jsem nesečil ho. Ty vole, to je to. Já se zkusím, tak uším na poslední chvíli. To máme načasovaný. A jaká byla? Tak. Dostal jsem sami zračky. Pardon, zpátky. Já jsem omylem skočil. Už to děláš? Tady se nemůže omylem skákat. Pak omylem skočím taky, vole, a budem omylem prdeli. Jak se s tím medvědem selfiečko? Selfiečko. Selfiečko, vole. Já se tady dám další skill. Další skill. Je to ten Trample. Trample, to není ono. Ne, mělo by to být tady ten skill. Jo, ono se to prodlouží o jednu vteřinu. Sní. Je to, víš? Dobrý, jdeme dál. Už mám kořený. Jak je to daleko? Je to kurva daleko. Je to kurevsky kurva daleko. Tak jsme tady. Tak nějak. Jakž takž. Člověče, ten druhý toho naběhá, tyjo, já se tím, že je tak hustý, tyjo. Tak já se taky furt hýbu a furt se tlustej. Ty se hýbeš? Jo. To bylo způsob složit. To je hezký, jak na to, že si to hrnek, ale pak si to tam ani kapel není, vole. I'll explain on the way. Kurva, to je až na druhé straně. Tak se jdeme prosekat.
Amo, viděl jsi to? Mhm. Hej, to chce stydlo, je to dobře. Kamo, až já jsem si udělal ty, ne? Ty potyony. Aha. Furt běháme, běháme, běháme. To asi podle mě stále, že bych se, že bych nepřišel. Nebo ne? To počká. Ne. Oni zas tak... Takový rozdíl mezi tím není. The ritual was difficult to understand, and the notes weren't much better. I think I know how to talk with my mother again. Jdeme oživit její matku. Mother? Mother Funker? I'm not ready yet. Aha. Tady už jsme byli, ne? Aha. Tady jsme jí zabili mámu. My jsme jí vlastně zabili. Já na to zapomněl. Aha. A už nevím, já tady zabijím, vole, na potkání. To byl taký čáry-máry. Ona jí teď oživí. Aby jsme mohli jít dál. Please, can you hear me? My little magpie, it's you. I can save you from this, mother. I promise I can learn how to... Nere, stop. I can't be saved from my own mistakes. This body is only a husk. My spirit must pass on. And you must let me go. Mother, no. I need you. You need to move on, Magpie, without me. But I can help you one last time before I go. You have the divine blessing. Your blood is the necessary key. Vidíš, jsme ji zabili, ještě nám byla vděčná. Co říkáš, že tady končí ten první akt? Mám pocit, že jo. Jo, takže to... Tady to to, ne, jak tam jsou tam ty vole, z toho jsem byl úplně hotový. Víš ty nohy, taky ty pavoučí. Jo. Kentus. Hm. You are the last visitor to my sanctum. Though you come too late, just a little fool for you. Who are you talking? Paralyzed Zimmer. Kurva, co to je? Kurva, co to je? Jste mi na něj. Ta truhlička proti tomu medvědovi, nějaký pidi truhličička. It started in dreams. I saw shattered images. To destroy the tumors to go further. No, to musíme tady osy.
cool. A to rozsekám nebo je hned jsem tam. Na dálku. Já jsem se chtěl cítit důležitě teďka. Jo, ty musíš vlastně než je ten vřet. Kámo, jsi se to zakous, ty vole, jak do ančuvičky, ty vole. Jo, padla mi chestka, no. A jinak padl docela hovno, jako, jak jsem říkal, no. No, to jako jo. OK. Ta chestka. Wow. Jak začne padat na ty věci, tak to už je úplně... Yeah. Yeah, boy. Čuji na to. Ty jo. Co je? On zase mi směje, vy ho nevidíte, ale on se mi směje. Snad do příště domů je nastavím, aby tě viděli, jo. To bych se ale musel učesat. Prý zlatá chyska, kdyby si věděl, kolik mám v truhle uniků. Nějakou zlatou chystku pro můj level to nemáš? Pojď, tak mi hovno nevbírám. Ono to nejde házet. Kdy to předtím šlo tradovat? Já jsem mi teďka hlavu ký prdli. Musíme najít to zavřet. A se taky chci bouknout. A ještě budeš, ještě tam jeden. To čvachtá všude. Po nějakých střevách, tak se nediv. I must wait a moment. So I locked the gates to hell. It was only a matter of time before the nuns would discover what I've done and come to me. Jinak jak je teďka ten event nebo ta sezóna těch upírů? Tak já bych chtěl vidět, jak vypadá upírský medvěd. Kam běžíš? Pojď se zpátky. Nebuď na mě drzý, já jsem větší jak ty. Jo,
Jakože jsem pro něj v tom medvěda, zase se. Tak já mám na mé ruku, jak ty máš celý tělo. Ještě mě nějak kartáček doma na kožích. Tady ty pohledy na ty různý ty věci mi se hrozně líbí. Ale a to? Bude tady nějaká ta sekvence, že budeš zase v pekle, nebo tak něco? Jako to bylo ve Turice? No, jdeš do podsvětí zabít Lilith. Tak jo. Ať se jde, pojď. Jo, tady bude rytíř vlastně, viď? Jsem myslel v té vlečce, kdyby není. To je hrdý vřec tento, ty. Ty vlny, vole, nebo já. Pojď si. Ty vám žiju, kam se vám žijeme. Doufám, že má ty loot, ty vole. Tak
ten legendární. Ne. Legendární hovno. Jedny modrý boty. Teď to byl teda, chápu to, že závěrečný bod prvního aktu. Bot, boss. Myslím, že jo. Vigo, who did this? I have done all that was asked. The pain takový is ten gone now. Gír, který z tebe udělá doslova čalamády. This was a just punishment. A stronger man would have refused Venard's bribe. Nerel. Nerel, is she safe? Yes, she is safe. Co po vodcole, ospích, ty. No coincidence. I came here to help. Will you give this to her for me? I should never have taken it. It's so dark. I have repented. Do you think I was too late? No, not too late. The light has come to carry you home. Do you not see it, friend? Yes. Yes. I see it now. They have come. Jo, to je ten amulet. Já si se podívám celkově, co mi padlo. Petka. Podrži to. To tady projížděl, tyjo. Žádná sláva. Tak počkej, kde se vrátíme zpátky do města? Dobro. Počkej. Ne, ještě tady musíme dozadu. Give me the key to hell. I will not ask again. It's too quiet. Where is she? Jo, tady bude ten Rasmus kněží jeden. Tady ona mu veme ten klíč. Beside me in this new world, Rathma. But I would have saved your place just the same. And now, all that you might have been has been stolen from me. Your sacrifice
will not have been in vain. Dřív to bylo tak, že vždycky, když jste skončili nějaký akt, tak jste šli jakoby do nějaký další části mapy. A tím jste jako viděli, že se ukončili akt. Tady vlastně tím, že ta mapa je úplně jako otevřená, tak prakticky vlastně, pokud nečtete to dění, tak ani nepostřehnete, že už jste vlastně v druhém aktu. Hej, Dondro. Ale ještě je tam quest. Přímo u toho vchodu? Ne, musíme ven, zase na port. Já se snažím dostat na jo, tady. Jo, tak já se... Okej. Okay. Jo, já se portnu teda tam dolů. Tak jdeme tam ještě teda pořešit ten quest. Já nemám toho spiritu. Tak o to. Prach. To on skoučil osa rychle? Ty kořeny jako plošná schopnost a plný sekec mazec, ty vole. Nemám klíč. I must wait a moment. Vigo wanted you to... Nayrel. She came seeking the Haradrim of legend. Seeking hope. She found neither. But her part in things was far from over. In truth, we would need her more than she needed us. Didn't seem that way at the time, though. For anyone. Inarius proved to be just as unreliable as I'd feared. His self-obsession had driven him to murder his son, Rathma. And from the corpse left behind, Lilith had taken a key to hell. Where would she use it? We could only depend on ourselves to find out. Tak, quest complete. Ještě to se prstem, vidíš na to? To nám dává. Critical strike, či ne? Tak hele. Půjdeme do hlavního města. No a nadění dalšího aktu, to už se asi necháme na další epizodu, prakticky vlastně to už bude při našem 12-hodinovém streamu. Já si myslím, že teda pro dnešek to stačí. Dohráli jsme první akt, což byl cíl naší dnešní mise, co jsme zvládli. Okay. Kde máme kolik? 12 hodin, 12 minut, což je super, takže ty vole. What? Nicméně, pro dnešní díl to tam všechno, já doufám, že se krásně bavili. Koukujte mnou samozřejmě, budu rád za like, komentář, případně sdílení tohoto videa. A já doufám, že se uvidíme zase u dalšího pokračování. Mějte se krásně a čest!